Toto jsou členové dechového orchestru Základní umělecké školy v Rožnově. Ve čtvrtek 9. června se sešli k poslední zkoušce. Pouhý den je dělil od odjezdu na Mezinárodní hudební festival v Belfortu. Na základě svých zaslaných nahrávek byly pro účast na něm vybráni už předloni. Před dvěma rokama to byl úžasný hudební zážitek. Myslím, že to byl jeden z nejlepších, ale snad nejlepší hraní, co jsme kdy zažili. Hlavně proto, že to bylo multižánrové. My jsme si každý našli stage, která nás bavila. My třeba ze saxofonisty jsme trávili hodně času na jazzové stage, na té world music a podobně. Tam to publikum asi zatím bylo největší, pro které jsme zatím hráli. A nedokážu si odhadnout, ale byly to asi stovky lidí. K nemalé radosti souboru Francouzi své pozvání letos zopakovali. Více než 40 členů junior beskydské muziky odehraje během víkendu na Belfortském festivalu hned dva hodinové koncerty. Hrajeme v úžasném atriu, kde jsme si před dvěma rokami jenom tak říkali, tady si zahrát. Představíme tam trošičku náročnější program, než jsme byli zvyklí hrát, třeba když máme tady koncerty v Rožnově, tak to bylo spíš jazzové skladby a modernější skladby, ale protože jsme tam poslali nahrávku z adventního koncertu, kde jsme hráli trošičku repertoár, tak je náročnější spíš do té klasiky. Festivalu v Belfortu se zřejmě nezúčastníte. Celý koncertní program si ale můžete vychutnat ve Společenském domě v Rožnově, kde bude 24. června třešničkou na dortu koncertu Ke dní hudby, pořádaným Základní uměleckou školou Rožnov pod Radhoštěm.